Stárnutí populace může do budoucna představovat i problém sehnat dostatek mladých pracovníků, zejména v některých oborech, a zaměstnavatelé, ať budou chtít nebo ne, budou muset nějakým způsobem se staršími pracovníky naučit pro ta žádoucí pracovní místa pracovat. Problém zaměstnávání lidí nad 50 let je bohužel u nás velmi podceňován, a to jak firmami, tak i politiky. Je samozřejmě nutné, aby firmy tento problém aktivně řešily. Já vnímám v současné době tu tematiku 50letých manažerů nebo zkušených prostě pracovníků jako důležitou proto, aby zkušenosti, které tito lidé mají, byly schopni předávat mladší generaci. Pro mnoho firm by bylo špatné ztratit jejich know-how. To znamená, lidé od 50 let mají samozřejmě také mnoho výhod pro firmy. Experti se rozhodli řešit tuhle problematiku prostřednictvím projektu Equal. Název toho projektu, který jsme vymysleli, tak zní třetí kariéra. A to z toho důvodu, že ti zaměstnanci 50+, tak jak jsme zkoumali, vlastně mají velkou nabídku pro svého zaměstnavatele. Projekt Třetí kariéra by měl pomoci firmám vytvořit pracovní prostředí, ve kterém by mohli lidé nad 50 let efektivně pracovat, ale měl by také těmto lidem pomoci naučit se žít s rostoucím věkem, pomoci jim vychutnat si podzim života a být na sklonku kariéry efektivní. V rámci toho projektu Třetí kariéra jsme vytvořili 3 programy. Ten první program se začal zabývat výzkumem. Druhý program se týkal vitalizace, byl to takový osobnostní rozvoj samotných manažerů 50+. Třetí program je konzultační a ten konzultační program byl naopak pro zaměstnavatele a personalisty, proto aby oni vytvořili podmínky pro tuhle skupinu lidí a možná také přemýšleli o tom, že jim můžou nabídnout jako jiný typ práce, například zapojit je do coachingu a mentoringu. Jmenuji se Marika Hubáčková, pracuji ve společnosti Leckerland na pozici regionálního manažera. Jmenuji se Ivan Svoboda a pracuji u společnosti Rabkar Krstaviva jako ředitel pro nákup a podporu prodeje. Vitalizační kurz jsme připravili speciálně pro zaměstnance nad 50 let. Je to program, který je hodně zaměřený na jejich osobní rozvoj. Snažíme se v programu lidi motivovat k tomu, aby plánovali aktivně svoji třetí kariéru, aby si podpořili vlastní motivaci nejen pro práci, ale samozřejmě i pro nějaký work-life balance, pro hledání vlastní energie. To jsou takové symboliky, jo? Že tady ten mamut vlastně vyjadřuje moje pocity před vstupem do toho kurzu, kde jsem se cítila jako takový ten vyhynulý druh, který už nikdo na pracovním trhu jako nechce. Potom tady mám takovou tu kočku, která se takhle hoví na gauči. To v podstatě pro mě vyjadřuje takovou tu komfortní zónu moji, kterou jsem si uvědomila díky kurzu, že z ní musím trochu vyjít. A tady je vlastně potom taková symbolika přechodu, to je most, kde vyjadřuje vlastně tou moji účast na tomto projektu. Takže to je taková ta paní v mém věku, optimistická, která prostě sebe vnímá tak, jak chce, aby vnímal ji ten zaměstnavatel, kolegové a vůbec. Škoda Auto se účastní projektu Třetí kariéra, protože pro nás jako pro největšího průmyslového zaměstnavatele v České republice je velmi důležité vytvořit systém zaměstnávání lidí nad 50 let. Rádi bychom u pracovníků, kteří mají zájem pro nás pracovat i po 50, vytvořili takové prostředí, které pro ně bude efektivní a příjemné. Celý program jsme vystavěli na takovém barevném schématu jako semafor. Červená, oranžová, zelená. K tomu jsme přiřadili motivační slova, k tomu samozřejmě zajímavé hosty a témata. Červená jako
Zastavte se, zamyslete se nad tím, kde teďko jste a jak se cítíte, co potřebujete. Oranžová, připravte se, co potřebujete k tomu, ke své třetí kariéře. Zelená, jeďte. Tady máte energii, kde ji nabíráte, jak pečujete o své zdraví, kde čerpáte svoji energii pro práci, pro svůj osobní život. Poslední modul, který je modrý a na semaforu už není, je modul, který se zaměřil na reflexi vlastně celého toho osobního rozvoje v celém programu. Na tomto modulu účastníci prezentovali svoji osobní vizi a mluvili o tom, co si uvědomili a jak opravdu se svojí třetí kariérou budou pracovat dál. Na tom kurzu jsem měl možnost si šáhnout trochu do hloubky v mnoha směrech, což bylo zajímavé, člověk se lecos přiučil a samozřejmě si člověk lecos z toho vybral i pro sebe a pro svůj další eventuální rozvoj. Pomohlo mi to i v takových věcech, jako právě, že jsem se trošku zase nastartovala, chodím do divadla, začala jsem zase navazovat nějaké dřívější kontakty, které tak trošku usnuly, takže i v tom osobním životě jsem se zase víc otevřela, protože jsem si uvědomila, že tu komfortní zónu musím potlačit, když chci. Já jsem se osobně nenudil a mám pocit, že moji kolegové, kteří se zúčastnili, tak určitě také ne. Určitě, kdyby ten kurz byl nudný, tak by ten počet uchazečů byl podstatně menší než počet uchazečů, kteří dokončili. Naše společnost se zúčastnila projektu Třetí kariéra, přičemž vitalizačního programu jako takového se zúčastnil pan Svoboda z oddělení nákupu a podpory prodeje a druhé části, která byla zaměřena na HR manažery, na konzultace, jsem se zúčastnila já se svojí kolegyní. Program pro management a HR manažery, personalisty, byl sestaven ze dvou hlavních pilířů. Jednak to byly společné workshopy, na které jsme připravili program my, a to byli hosté z oblasti právě HR managementu, sociologové, a nedílnou součástí bylo samozřejmě sdílení zkušeností. Druhý pilíř byly individuální konzultace pro každou danou firmu, kde jednotlivý konzultant přicházel do firmy a pomohl personalistovi HR manažerovi zmapovat situaci ve firmě a naplánovat a pomoci mu naplánovat akční plán, co s touto situací chtějí ve firmě dělat. Díky účasti naší společnosti na projektu Třetí kariéra jsme si určitě uvědomili, jak je důležitý potenciál zaměstnanců ve věku starších 50 let a určitě plánujeme se těmto zaměstnancům věnovat se využití jejich potenciálu a to především formou nástrojů, které jsme získali jako doporučení z tohoto projektu. Z reakcí firm, které se účastní našeho pilotního programu, je zřejmé, že to je téma, které je tady a teď. Není to téma, které čeká. Ty firmy mají zaměstnance nad 50, mají čím dál tím více. A je škoda samozřejmě o tohle skupinu přijít. Uvědomili jsme si my a samozřejmě řada firem s námi, že to je firemní stříbro, že lidi nad 50 let jsou velký potenciál pro firmy a ztrátou s nimi odchází i řada zkušeností, neviditelných znalostí, sociálních vazeb a podobně. Určitě mě to třeba změnilo v tom, že já se dneska víc směju. Jo, nejsem taková prostě moc zahleděná do sebe a dívám se na věci tak trošku lehčeji a spíš tak do budoucna, co ještě bych mohla, jak ještě dlouho a co bych ještě všechno mohla udělat. Takže ano, doporučuji.